Ahoj děti, podíváme se na stranu 15, na cvičení 1 a přečteme si zadání. Pravdivá tvrzení označte křížkem. Tak tady vidím 6 tvrzení, ale bude dobré, když si ještě nejdříve prohlédneme tenhle ten obrázek vlevo. Tak co zde vidím? Vidím zde kružnici K se středem S, dvě přímé čáry, které kružnici k protínají a ty průsečíky jsou pojmenovány jako bod A, bod B, bod D, bod C. Tak, jdeme se podívat na to tvrzení. Úsečka AB je poloměrem kružnice K. Tak, najdu si úsečku AB, to je od A do B. No, a tohle tedy si dovoluji začít pochybovat, protože poloměr je polovina průměru, čili tohle AB by byl průměr. Poloměr to je od středu ke kružnici. Takže s tímto tvrzením nesouhlasím, křížek tam dávat nebudu. Úsečka AS je poloměrem kružnice K. AS ano to je polovina toho průměru. Křížek dám. Úsečka CD je poloměrem kružnice K. CD. No, tak to není ani poloměr, ani průměr. To není nic. Aby to mohlo být průměr, tak to musí procházet středem a poloměr vychází také od středu, takže tohle to není nic. Úsečka SB je poloměrem kružnice K. Ano, čili AS a SB to je průměr kružnice, značíme D, tak to souhlasím. Poloměr, čili průměr je AB a to značíme D, a poloměr značíme R a poloměr kružnice značíme K. Aha, tady jsem předběhnul. K je název pojmenování celé té kružnice a poloměr je R, takže tady nesouhlasím. Tak je to tak? Mhm. Máme to dobře, takže co jsme si tady. Zopakovali. Poloměr, průměr a označování poloměru a průměru.